Policejní stát! Policejní stát! Policejní stát! Policejní stát! Policejní stát! Neboj, viděl jsem to, prosím tě, jedná se naši strání mající pouce. Je to pepperball, je to na bázi paintballové pistole. Tímhletím si označujeme ty pachatele toho nejzávažnější trestné činnosti nebo přestupkové jednání, který potřebujeme. Tím, jak se označíme, družstvo ví, kdo je vlastně ten pachatel, kdo je ten podezřelej a velitel družstva nákupy, jednotlivým policistům, který jdou a zasáhnou. Teďka nám začíná druhá modelovka. Je to bohužel jeden z typických případů, kdy je vidět, že ty baráky vlastně ještě budu říct, ale jestli pak vidíte, když vlastně probíhá to odstraňování těch pachatelů, tak vlastně i přesto, že všechno to ostatní, ne, že by bylo, že utočili, ale opravdu se neopouštějí místa a snaží se na těch způsobem dostat policistům a svým kamarádům obejít námi. Ano, přesně tak. V žádném případě to není o tom, aby my jsme někoho zranili, to vůbec ne. Je to o tom, aby jsme opravdu nastolili pořádek v plnou chvíli, aby jsme prostě zamezili jak narušení pořádku, tak i nějakou škodu na majetku a tak dále. A samozřejmě i zraněním jak zakračujících policistů, tak samozřejmě zakračujících.